Tady na tom zařízení právě někdo vzdáleně pracuje. Už je offline. No, tak myslím, že to je naše poslední návštěva ve firmě Netio. Dneska jsme zpovídali Honzu Řeháka. Zpovídali jsme si o chytrých zásuvkách. No. Teď asi rychle. Vyteče. Dneska ve firmě Netio s Honzou Řehákem. Firma Netio vyrábí chytré zásuvky, o kterých se dneska budeme povídat a možná zabrousíme i dál do IoT a podobných věcí okolo. A samozřejmě sedí tady se mnou Petr Feršman. Zde. Za ty věry. Tak ahoj Honzo. Ahoj. Mohl bys nám říct něco za začátku o sobě a představit firmu Netio? Uh-huh. Děkuju. Netio vzniklo asi 2 roky zpátky. Tím, že jsme převzali firmu, která podobné věci už předtím dělala. A byl to vlastně produkt mý předchozí firmy, ve které jsme něco podobného hrozně potřebovali. A tak bejvá, tak já jsem předtím byl takový trochu vyhořelej a odešel jsem z firmy, která vyrábí nějaký průmyslový senzory. A řekl jsem si, že změním obor. A protože jsem chtěl jako jiný obor, tak jsem na podnikatelském inkubátoru na ČVUT jsem potkal kluka, který měl hotový krásný vodní dýmky s tím, že bude vyrábět vodní dýmky. To byl výborný nápad. Řekl, úplně změním obor, bude něco úplně jiného. No a ukázalo se jako vždycky základní pravidlo, který bych tímto rád všem zopakoval. Dělejte biznis jenom v tom, co vás baví. Jo. Mě to hrozně líto, mě vodní dýmky nebavily. Takže tahle spolupráce se úplně nepovedla. A no a poté, co skončily vodní dýmky, tak já jsem potkal kamaráda, který právě tohle předtím vyráběl a on říká, že to je špatný. A já jsem říkal, hele, to je škoda, ty zásuvky by se jako daly dělat, já bych něco takového potřeboval. A tím vlastně vznikl prvotní nápad na tenhle produkt, který držíš, který je vlastně malá jednoduchá zásuvka, protože jsem něco takového potřeboval, nemohl jsem to najít. A tím vlastně vznikl nápad na tuhle firmu a pak nějak z toho vznikla naše zelená firma Netio, která dneska vyrábí takzvané nejchytřejší zásuvky na světě. A co ty vaše nejchytřejší zásuvky umějí? No, oni mají sobě Linux. Takže, no, takže tady zaznělo, 60 vteřin. protože mají sobě, teď zrovna Linux má teda tato. Tato zrovna ne. Ale to má 2 procesory. Ta má dva procesory. Ale tak pojďme o toho nejjednoduššího. Co pak dělá teda tato 7 procesory a proč má vlastně dva procesory? Tak to je prosím tě zásuvka, která má Wi-Fi. Vypadá jako malý počítačový zdroj nacvaknutý na prodlužovačku. A vlastně umí jenom dvě věci. Za prvý umí měřit spotřebu té elektřiny, která teče skrz, teda všech parametrů, podezřelý takový ošklivý slovo jako true power factor a tak. Ale to nebudeme trápit naše posluchače a diváky. A měří to všechno nějakou přesnostní celkem slušnou, asi pod 1%. A za druhý umí vypnout a zapnout výstup. Znamená, umí vypnout zásuvku, dálku a umím tohle. A mají to připojený po Wi-Fi. Tak. Člověk s takým všechno umí, jasně. Jo. Akorát, když tě vypadne připojení na internetu, tak většinou ani časovač. To je základní problém věcí, co mají, co jsou připojení. Ale to je internet of shit. Ale ne, tak musí to být v cloudu, že? Protože ta inteligence nebude u tebe domě. Tam musí být v cloudu. Ještě teda zpátky k tomu, proč jsou tam ty dva procesory, proč nestačí? Jo, kluky tady strašně zajímalo, když jsem tady připravovali, tak já jsem prozradil, že máme nic 2 procesory. A my řekli, proč mají v zásuvce jako 2 procesory? Tam je látko, který dělá cvak, cvak, všechno. Říkám, no, tak jako jo a ne. Tak 2 procesory jsou tam kvůli tomu, že tam je Wi-Fi a ta Wi-Fi, jak známo, občas si trošku zlobí. Takže občas je dobrý ten systém, ve kterém běží ta Wi-Fi restartovat, znova ho připojit. Oni se s Wi-Fi taky stává, že třeba změní kanál, že jo. Že třeba někdo odpojí to AP, dá novou Wi-Fi, která je na jiném kanále, jmenuje se stejně, tak je dobrý třeba najít, že jo, v takové situaci. A tak dále, takže prostě z těchto všech důvodů je dobrý tam mít oddělený systém on chip, který se připojuje jenom na to vzdálený server nebo prostě řeší to připojení do té sítě. No a pak je tam ten druhý malý procesor, který v podstatě doměří tu spotřebu a cvaká tím relátkem. No, a třeba s tím relátkem cvaká včas, že správnou dobu. Protože ještě další věc, proč je tam ten malý procesor oddělený, je ten, že my tu věc takzvaně spínáme v nule. To znamená, že ve chvíli ta sinusovka prochází tou nulou, tak to sepneme.
A to tak rychlý ten relátko, že to jako trefí, stihnete. No, relátko je pomalý, ale ten procesor je rychlejší. Procesor... No, ne, myslím, že to relátko jako se fakt rozepne v té nule. Jo, tam je normálně, to normálně kalibrujeme ve výrobě, tam se udělá cvak, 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 na různý typy zátěží a on se cvakne, cvakne a spíná v nule. A stihne to, tak to je dobrý. No, to, jako relátko, to, my to se přizpůsobujeme tomu relátko. A spíná to, spíná to. Běží jen 20 Hz, aby to stihlo. Ne, to nevolí. Zrovna těch 50 je docela přesných. Ale podle toho se dělali kdysi hodiny a do dneška to funguje, že tak 50 je opravdu 50,000. To je v troubě, ne? Tam je, jako, tam je podle ty frekvence. No. Až vím, že ty konce, jak byly nějaký problémy, že někdo dodával méně elektřin do sítě a ono dojde k prodloužení té sinusovky. Takže ztratili několik set těch impulsů, nebo jako několik, snad 5 minut jim chybělo. A to se nestalo v Čechách. No to bylo v Evropě, jako právě jak máme propojený ten systém. Evropa je velká. No, já vím, ale vím, že to jako stalo a že prostě ty lidi, kteří takže hodiny začali se zpomalovat a když to přeštelovali a oni, aby to jako zase napravili, tak zase začali trošku zrychlovat tu, aby dostali zpátky ty, jako, ty impulzy. Tak zase ti se to přeštelovali, tak jim to zase pak běželo 5 minut napřed. No, ale myslím, že u nás se to už dlouho nestalo. To je to, já myslím, že nás to, docela, to je já myslím totiž, že se to právě stalo v skoro celé Evropě a že to způsobili nějaký někdo na jihu, prostě nějaká země, Slovinsko nebo něco takového. Slovinsko taky ne, Slovinsko má si dobrou. Tak nevím, kdo už to bylo. Víc na jich bych čekal něco takového čekal, no, ale... Řecko. Ale... No. Ale to bych jako, to bych vynechal. Mimochodem, svého času největší výpadek elektřiny v severní Itálii způsobil ve špičce spadlý jeden strom, který porazil vedení ve Švýcarsku. A byl to výpadek na 1,5 dne. Ne, když to ale... taky na správném místě. No. To by měl by udělat, že to nezrovna nevadí. No. Ale zpátky k tomu, takže prostě druhý procesor tam je kvůli tomu, aby teda jsme spínali v té nule, což negeneruje nějaké rušení a můžeš tím spínat. Protože když máš počítačový zdroj, který je na nějakém velkém serveru, který má nějaký velkou spotřebu, velkou rovná se 500 W, jo, a dál, tak ono těch 500 W je sice jako proud malej, ale on má takzvaně inrush current, neboli nabíhací proud. A jestli se ti někdy stalo, že jsi měl 3 počítače, píchnutý, nebo 4, nebo 5 na nějakou jednu fázi, teď ti vypadl proud v baráku, no a teď ono se samozřejmě stane, no tak dobrý, tak oni ho nabhodějí, no vlastně, oni nahodějí proud a v té chvíli padne jistič. Tak, a proč vypadl ten jistič? Protože tam jsou věci, které mají spínaný zdroje. Ty spínaný zdroje všechny začnou nabíjet ty kondenzátory i hned v prvních pár půl periodách. Takže prvních 20, 30, 50 milisekund je tam veliká špička, veliký náběhový proud, který přetíží ten jistič. Ta teplná pojistka stihne tohle zareagovat a vypojit jistič. Takže ty musíš jít, musíš 3 z těch počítačů odpojit fyzicky nebo vypnout nějakým vypínačem, pak to nahodíš znovu, ono to jde a pak to postupně zapneš. Já to znám. No, tohle by se třeba při spínání nule mělo stát nějak omezeně, protože prostě to spíná nule. Něco je to posunutý, ještě tam může zastavit nějaký posun a tak dále. Takže třeba jedna z funkcí je to, že spínáme v nule přesně z toho, aby se tenhle problém nestál. No. OK, tak dva procesory už teda víme. Proč je tam Linux? A to je ta druhá. No to je to jasně. To je výborný aktualizace bezpečnostní a podobné věci. Jako, jak to řešíte a proč je tam Linux zásuvce? No, my máme Linux zásuvce, protože díky tomu máme nejchytřejší zásuvku na světě. Ale... Máte tam machine learning, teda pardon, AI. Ne, ale programovatelný jsou. Vy jste tady měli Teko. Jak tam není AI, Vy jste tady měli Teko, který vyrábí programovatelný automaty, jako PLCčka. No a tohle je vlastně taky takový malý PLCčko. Sice to nesmím říkat, protože ty lidi, co dělají s PLCčkami, jim přijdou a rozbijou mi tím hlavu. A ono je to má kovový šasy, tak je to docela těžký. Ale vlastně jo, protože díky tomu, že tam je ten Linux, tak tam může běžet Lua. Víš, co je Lua? Vím, co je Lua. To bylo v mašinkách a bylo to i, my jsme to dělali v 2002 v Delfách jako skriptování. To jo, to jsi dobrý. Víš, proč to je Lua? Skriptování. No, protože my jsme kdysi dávno někde jinde vyráběli krabičku, která byla něco jako měření a nějaký hledání výstupů. A my jsme tam nechali nějaký jako jazyk něco jako C-čko. A dělali jsme jednoduchý interpret, že ten člověk si mohl napsat nějaký jednoduchý skript, který něco dělal, někde spínal něco v časové závislosti a tedy. Ale ono to mělo jednu základní chybu. A sice to, že ty lidi, když ten skript jako napsali takové jako if něco, potom něco, hotovo 20, někam to nainstalovalo, ono to fungovalo. Tam se pak třeba stalo, že to někdo jenom vypnul a zapnul, ono to přestalo fungovat. No a protože na té krabičce bylo napsáno jméno toho výrobce, co vyrobil tu krabičku, tak místo toho by volili tomu blbounovi, který mu napsal špatný skript, tak volili nám, že jo. A vysvětli tomu člověku po tom telefonu, že prostě když tam je napsané tvoje jméno, takže ty nejseš ten, kdo za to může. Takže z toho důvodu já jsem se tehdy odnes jako základní jako zkušenost, že vyrábíš-li nějaký produkt, který lze naprogramovat, tak vždycky to musí být udělané tak, aby tvoje zařízení nemohl ten člověk tím svým uživatelským kódem rozbít. Jo, že on tam udělal nějaký memory overflow, nebo něco takového. Typicky. Když to přes LU to udělal, vyhodí výjimku. Když to přes LU se taková věc nestane. Takže přes LU to má tu základní chybu, že maximálně přestane fungovat jeho uživatelský skript,
ale zařízení funguje dál. Okay. Tak, a kvůli tomu to máme low. No. A tohle jsem tehdy kdysi řekl tomu kamarádovi, který to designoval, a on říkal, to je dobrý nápad. A po 5 let později jsem se s tou low potkal. takže proto v tom máme low. Lua je jako super jazyk, já ho teda moc nemusím, ale... Je hrozný, je to strašný jazyk. Ale z tohohle pohledu je to boží jazyk. Yeah. No? No a tak jako já jsem čekal otázku, co se s tím dá Lua dělat. No, mě by zajímalo, jak probíhá třeba aktualizace toho skriptu a debugging, jako pro toho člověka, který to píše. Nebo když já si koupím tu zásuvku a budu psát skript pro tak, ní, tak... Odděláme to. Firmware. Kliknu na webu, a stáhnu automaticky, jsem-li online a stáhnu automatický firmware. Protože my jsme v trošku tak jako na hranici průmyslu, tak jako spousta lidí opravdu fyzicky není online, takže těmi musíme poslat firmware nebo si ho stáhnout z webu, normálně si ho tam přes tlačítko browse, nebo najdi soubor, pošlou do zařízení a klasicky zaktualizují firmware. Tolik aktualizace firmware. Mm-hmm. Původně to zařízení bylo určené trošku víc do jako consumer market a mělo i automatický aktualizace. Ale to byla jedna z prvních věcí, kterou jsem zaříz a zlikvidoval, protože s tím máme dost zkušeností z jiných firm a prostě automaticky. Protože vás, jestli děláte cokoliv pro průmysl nebo kdekoliv, kde má to něco společného s průmyslem, automatický aktualizaci nedělat. Což je super ve chvíli, kdy se objeví chyba v Linuxu, třeba v SSHčku, a pak může schodit lidem zásuvku. No a to musíš prolíst listy na router, které mají domů, protože jsi zanatel. No, jestli si myslíš, že to pomůže. Jo, nebladně. Prosím vás, vy ajťáci s tou bezpečností jako hrozně jako vy to přepalujete. Ne. Byli jste někdy v reální jako fabrice nebo v reálném jako v reálném nasazení? Jo. Kolik je zařízení zabezpečených? Žádný. Přesně tak. Mnohdy přijde zákazník, který má nějakou tabulku, v který je napsaný, že ta věc musí mít HTTPS. On si očfajfkuje, HTTPS to má, super, objedná to. Tak, pak se ti stane, že o 2 roky později zjistíš, že HTTPS nefunguje s půlkou zařízení a za těch 5000 prodaných zařízení, což se teda netýkalo Netia, tam to nikdo nepřišel. To znamená, že to HTTPS nikdo nepoužil. A proč ho nikdo nepoužil? No, protože to se nedá v reálné průmyslové praxi. Teď si představ, že když řešíš aktualizace certifikátu a tohle všeho u počítačů fyzických lidí, tak jako je s tím nějaká práce. Jo? Ty aktualizace musíš řešit v každý časově, vždycky to máš jiný čas a tak dále, a tak dále. A teď si představíš, že tohle neděláš kvůli ve firmě o 300 lidech pro 300 počítačů nebo 500 počítačů, ale děláš to pro 3000 zařízení. A to je nereálně. To není udržitelné. To znamená, jako HTTPS pro jakýkoliv fyzické věci, pokud se to nejedná o nějakou zásadní technologii nebo zásadní výrobní linku, je prostě nereálný. Celek ano. Ale jako jednotlivý zařízení je nereálný. To znamená, že v reálu většinou se v těch projektech nakonec používá něco jako Radius na nějaký ověření komunikace. To je nejčastější řešení. My třeba máme tuhle verzi, tyhle zásuvky, která má protokol Modbus. Náš Modbus? Jasně. Jasně, super. Víš, jak je zabezpečený Modbus? Nijak. Bingo, přesně tak. Nijak. Tam není ani jmenové slovo. Takže to všechno jde na 502 portu a je to prostě, halo, zásuvko, udělej něco. Modbus TCP, že? Modbus TCP, tak. Seriovej samozřejmě. Seriovej, ten je zabezpečený tím drátem. Ne, zabezpečený tím drátem. Ten má izolaci kabelovou. Tak. No, takže my jsme jako bezpečnostní feature udělali to, že tam máme IP filter. Já vím, že z tvého jako ITáckého pohledu jako jsme úplně magoři, ale jako pro toho člověka, který to řeší on-site, je to vlastně docela dobrý řešení. Jako. Já mám doma inteligentní domácnost a já taky nemám nic jiného než IP filter, protože to nejde. Proto výborně. A kolik to máš zařízení? Jako na tom? No, kolik tam máš IP adres v tom systému? V tom systému? No. Tak já... Takhle dvě proto konkrétní, tak samozřejmě doma jich mám hromadu, ale no. Každá kravina. No a udržovat tu zprávu bezpečnosti nejde. No takže s aktualizacema, když jsi se ptal prostě na ty jako původní otázka zněla HTTPS, prostě má ta věc, má HTTPS, má normálně web, přes web se na to dá, ten web je zabezpečený přes HTTPS, ty další protokoly, které jdou, tak taky můžou být zabezpečený přes HTTPS. Nicméně naše praktická zkušenost je, že každý, kdo to zkusí, tak to zkusí nasadit, brzo to zabezpečení vypne, už ho nikdy zapne. Tak. No a co se týče aktualizací toho skriptu, který běží vevnitř, mm-hmm. No tak prostě ten se píše přes to webový rozhraní. Tak když si tam nenechám defaultní jméno admin,
ale změním defaultní jméno admin na něco jiného, tak pak přesto můžu zalogovat, změnit ten skript a nějakým způsobem ho řešit. Ale zrovna toolu moc aktualizovat není potřeba. Ale tam ten skript většinou se nemění. No jasně, no. A spíš jako debugging, jako ve chvíli, kdy já v toolu udělám jako programátorskou chybu. To má remote debugging? No má to. Webový rozhraní, ze kterého píšeš toolu, ono ti to něco říká, ale tady jako přiznávám, že jako uživatelská přívětivost našich skriptů jako na tý ještě co dohánět. Kor pro nás to neumíme. Jo, co nás celý máme rádi, lu, a neumíme to, tak pro nás je to. Ale my jsme tohle jako marketingové obešli. My jsme to vyřešili tak, že hele, ty chceš psát, dobře, ty si koupíš zásuvky. Jo. A teď třeba já řeknu příklad. Máš UPSku, tam má SNMP třeba, nebo náš mobilní modbus, TCPkový. Tak, a ty chceš říct, super, když je UPSka na 30% baterky, nebo na 50% baterky, to znamená, a nejde do ní proud, a zároveň, tak odpojí třeba 3 zásuvky ze S4. Super. No, tak přesně tohle je úžasná věc na Lua zásuvkách, kdy prostě jdeš, napíšeš SNMP dotaz, my tam máme i klienta na tuhle věc, to znamená po SNMP, teda ještě nezvěřejněný verzi, ale bude, a už ho máme na stole, a ty se zeptáš se na hodnotu, takže normálně se posítí po té lance, zeptáš na IP adresu UPSky, ta ti řekne, jo, jasně, mám baterku na 37%, tu hodnotu dostaneš zpátky do toho skriptu, ten to rozparsuje, řekne 37% a na základě toho něco udělám. Tak, takovýhle skript, ale ty nechceš psát. Ty chceš vzít ten skript nějaký knihovně. No, takže my jsme kvůli tomuhle udělali spoustu příkladů, my jim říkáme AN, jako ANka, máme spoustu ANek, kam přesně přijdeš a řekneš, jo, dobrý, tady se stehnul ANko, který rozpracovává tohle XML-ko a máme jenom na záhlaví, na začátku mám nějakých 6 řádek, kde říkáme, jaká IP adresa, jaký OIDčko toho SNMP hodnoty a jak to beru. Dokonce se snažíme v těch skriptech dělat konverze jednotek. Takže všechno, ať tam máš Wordy, ať tam máš prostě cokoliv i bináry, tak to spojíme do stringu, prostě máš to ve stringu, Lua si s tím poradí. No. Takže a dostaneš tu knihovnu, takže to vezmeš ten skript, stáhneš, dáš ho tam, přesměníš IP adresu, pustíš ho a v zásadě by měl jet. No. Problém nastane ve chvíli, kdy tak není a to debugging týlovi není úplně user friendly, ano, přiznám. Nicméně ono zase tolik lidí to zatím neprogramuje, jo? Mm-hmm. No a vypadá jak teda? Ten debugging. Já myslím, že konzola log, No máš log file, jo. Máš log file, ano. Umíš si posílat maily, to je taky pravda. Mm-hmm. Teďkon časem přiděláme pípání a tlačítka, aby si mohl spouštět části skriptu. To jsme jako dodělali v rámci toho, že to chceme mít jako trošku víc user friendly. Mm-hmm. A no a to asi tak všechno. Jo. Hele, a umíte takové věci jako je ifttt a zapír a podobné věci? Hele, ifttt je zajímavý, ale... Tam myslím, že jak naklikal tenhle skript taky snadno. Akorát, že potřebuje člověk internet. No, právě. Hele, ale tohle je plný svět, jo? Svět je plný zásuvek, který jsou připojený do ifttt, stojí $30. A umějí tu jednu věc, připojit se do ifttt. Jo? Ale my jdeme na té druhé straně. My chceme být tam, kde ten umíme jeden systém, máme všechny. Protože ten důvod vlastně prapůvodní, proč máme Linux, je ten, že máme 13 protokolů. My tomu říkáme M2M mapy. To znamená, že máme 13 různých způsobů, jak se z té zásuvky dostaneš ven. Takže můžeš komunikovat přes ten Modbus, SNMP. Dokonce máme jako připravenou knihovnu, kde chceme mít i SIP. Takže zásuvka se tím může tvářit jako telefon v rámci nějakých možností. A umíme třeba JSON. Takže umím třeba jako reagovat na JSON, takže jestli píšeš něco v Node-RED-u, tak v Node-RED-u, což je jako boží věc dneska. Co je Node-RED? Node-RED. Jste ho měli v hashtagu Unipy. Co je Node-RED? Node-RED. Node-RED je velmi hezká věc ve chvíli, kdy dneska, jo, PLCčka znáš, klasický programu PLCčko. Mám nějaký bloky, nakreslím si dneska, jsou lidi, kteří to píšou v těch řádkách, v těch rovnicích, to já mám rád ty klikací bloky. Tak. A teď si představ, že to samý děláš v blokách, ve kterých ti ale v tom bloku ti neběží drát, v té jedné spoji, ale běží ti v tom JSON. A Node-RED je něco, co pustíš na Raspberry, třeba. Přes webový rozhraní v tom nakreslíš nějaký interface, řekneš, tady vezmu data z téhle IP adresy, tady rozparsuju, tady z nich vyparsuju tenhle tag, ten pošlu tam a na základě toho něco sepnu nebo něco udělám. No a tohle tu věc necháš, má to i nějaký user interface, že ti to ukazuje nějaký grafy a nějaký ovládací prvky a to necháš někde běžet do nějakým Raspberry nebo něčem takovým a to je celý. No a s Node-REDem třeba jako si ta zásuvka přes ten JSON povídá úplně krásně nativně. To jsem zvládnul i já. No. Za 2 hodiny. My jsme ještě jako další téma bych možná šel a to je jako výroba, vlastně vy si to stavíte všechno sami. No. A vlastně vy to v Čechách, proč to neděláte v Číně? No, protože děláme jednak malý série a jednak děláme průmyslový produkt. Pro nás je důležitý to, aby
Když si někdo postaví dneska systém, ve kterém si, ať už jakýmkoliv protokolem, může si vybrat z těch 13, bude s tou zásuvkou povídat a na dálku ji bude měřit nebo ji ovládat, a za 3 roky bude chtít těch svých 10 kusů rozšířit o dalších 100 kusů nebo dalších 10 kusů, tak to musí být kompatibilní zpětně. Znamená, potřeba, aby ten software byl, jako, aby jsme ho měli pod kontrolou. No a na to přesně tato věc je vymyšlená a udělaná. A ty zásuvky ve chvíli, kdy jsme vyráběli v Číně, tak jednak je to o nějakém objemu, a jednak je to o nějakém... Jak se to vyplatilo, nebo? Ty čísla se hodně lišej, ale obecně se říká, že pod 5000 kusů o tom vůbec neuvažujeme. Nad 10 000 kusů to začne mít smysl a nějaká hranice nějakých 15 třeba. Záleží na tom, jak drahá věc výrobně. No. A my v těchto sériích ještě dneska jednak nejsme a jednak potřebujeme udržet nějakou kvalitu a nějakou jako jistotu toho, jak to vypadá. A vy to prodáváte teda do celé Evropy, nebo to je... No všude, kde jsou zase zásuvky. Mimochodem, víš, kolik je typů zásuvek v Evropě? Je hrozně, já vím, že to jsem někde viděl a oni jsou takový, že jsou jako univerzální. Takže tam jako do nich strčíš skoro všechno, ale těch kombinací je hrozně moc. Jako. No hele, není to tak strašný. Máme český zásuvky, které jsou ve skutečnosti francouzský. No, takže ty jsou ve Francii, v Čechách, na Slovensku a v Polsku. Tím jsme skončili. Tak. Mm-hmm. To jsou ty, co mají kolík. Tak, to má jako klasický, to se znáš u nás zásuvky. No. A pak jsou německý zásuvky, kterým se říká, což je tohle. Jo, ty mají ty v těch hranách. A těm se říká Schuko, neboli Schutzkontakte. A rozdíl mezi naší zásuvkou a francouzskou je v tom, že tady zapomeň na to, že víš, kde je fáze. Jo, výhoda toho kolíku je v tom, že vlevo je fáze, teoreticky. No, Já jsem si zapojil zásuvku a měl jsem tam 300... 80! A díval jsem se, že by to ničilo věci. OK. Tak, to je ajťák. No, prostě zásuvky se tahá jedna fáze pouze. A... No, já jsem si myslel, že to je nulák a on to nebyl. Jo, to se ale stane. No, tak pak je Schuko, to je ve většině zemí Evropy. Tohle teda. Což je tohle, Schutzkontakte. Je to v zásadě kompatibilní se těma okolníma zeměma, jako Rusko a tak dále. Potom je Británie, ty jsou jako vždycky úplně jiný, ty jsou vlastně jako ostrov je ostrov. Mimochodem jejich zásuvky jsou docela dobrý, jako jo. Oni britský zásuvky mají sobě pojistku standardně, mají jako delší ten jeden kolík, takže můžeš mechanicky jako odblokovat tu pojistku. Tohle. Je to takový dost nepraktický, když vidíš iPhone nabíječku na Velký Británii, tak je vždycky jenom to vezmeš do ruky a řekneš si chudáci Britové. Tak prostě to je tak. Navíc má teda menší proud, britská zásuvka má 13 ampere, my máme 16. No. A tak. No a pak jsou tam jako atypický Švýcarové, který mají úplně jinou zásuvku, ta má jako 3 piny a ta je na malý proudy a je jenom ve Švýcarsku, nikdy jinde není. No a pak je taková ta klasická jako je iPhone nabíječka, nebo jako jsou ty takový nabíječky, ty 2 tenký piny a to musí být tenký. A ty můžeš strčit po celé Evropě, s výjimkou Británie. No, ale právě oni udělali takhle ty standardní, že vlastně to funguje tak. Všude. A tohle mě kdysi prozradil kamarád Michala zdravím tímto, který já jsem byl něm tehdy prohrál flašku, to bylo před asi 8-10 lety, kdy mě vysvětlil, že tahle zástrčka je vlastně univerzální pro celou Evropu, protože tady máš díru na kolík a zároveň máš z boku ty 2 pásky na to německý Schuko, takže tahle jmenuje se to CE007 nebo tak nějak se jmenuje. A tohle zástrčka se dá strčit po celé Evropě, teda kde mají francouzský nebo německý zásuvky. Británii a ve Švýcarsku se skončil. No, takže to je různý typ zásuvek. No a my jako tam, kde máme certifikace a tam, kde můžeme jako se zásuvkama, tak tam prodáváme. A jsi říkal certifikace, co to znamená jako certifikovat, jak je to drahý? A... Certifikace je docela náročný proces, hlavně při každý změně. A certifikovaný to být musíme, protože jsme evropský výrobce. Mimochodem, to je jeden z dobrých důvodů. Proč vlastně Netio funguje. Protože ve chvíli, kdy ty seš nějaká firma, která něco vyrábí, třeba nějakou domácí, řekněme světla pro domácí automatizaci, nebo něco jako nějaký systém ovládání světel, nebo audia, tak nějaký audio super audio systém. No a ve chvíli, kdy ty chceš použít takovou blbost, takové zásuvka, tak ve chvíli, kdy si ji dovezeš z Číny, takovouhle jednoduchou zásuvku na dálku ovládanou, že jo, z Alibaby, tak jak si ale za tu certifikaci odpovídáš ty, protože ty jsi to importoval do Evropské unie. No a teď na těch čínských papírech poznají, co je to China Export a co to je CE, jako Certificate European. To se z toho fakt poznává blbě teda. No. Mm-hmm. Ale ve chvíli, kdy někdy něco vyhoří, tak seš v problému ty. A ku podivu, tohle je něco, co se opravdu řeší, co není úplně všem jedno, protože ve chvíli, kdy někdy něco vyhoří, tak ty pojišťovny budou u těch papírech, těch všech zařízení, co tam byly. Protože každý důvod neplatit je dobrý. No. Takže proto jako firmy se bojí vlastně dovážet tyhle věci z Číny, protože to CEčko je reálný, anebo je diskutabilní.
A v té chvíli, ve chvíli, kdy se koupí od evropského výrobce uvnitř Evropy, tak my máme certifikace, když oni jsou z obliga, a oni řeknou, jo, tamten. Takže v tomhle směru jako je to výhra, zase to je důvod, proč je to průmyslový produkt. A certifikaci na to nějakým způsobem musíme mít a řešíme to. No. A co to třeba obnáší? Jako, nebo... stačí jenom jedna teda pro celou Evropu, nebo mají státy nějaké ještě jako dodatky? Evropa je v zásadě jedna, pánbůh zaplatí za Evropskou unii, no, tímto děkuji Evropská unie. takže to stačí, že máme veliký problémy s GOSTem v Rusku. No a v Americe vůbec nebudem mluvit, Amerika má úplně jiný systém. A co je GOST, prosím tě jenom? To je ruská jakoby recertifikace, která ale z toho, co o tom vím zatím, a nevím o tom úplně moc, protože jsme s tím ještě neprošli, tak ji platí každý rok, ji obnovuješ. Aha. To znamená, ty vezmeš evropský měřící certifikáty, ty vezmeš do laboratoře, tam na ně teoreticky se někdo podívá, možná, v každém případě mu zaplatíš peníze, on ti dá razítko a můžeš třeba rok prodávat to zařízení v Rusku. No i když se nezměnilo, všechno je stejný, tak pak nemůže. Možná můžeš mít ten GOST třeba zjednodušený. Věřím tomu, že to. Ale vždycky ruský distributor se hrozně stěžuje na to, že všichni v tom IT vyrábějí furt nový verze a nový modely a jsou z toho hrozně nadšení, kromě něj, který furt musí platit nový GOST. Takže evidentně v tom nějaký rozdíl bude. No. A my musíme měřit dvě věci. My musíme měřit bezpečnost a my musíme měřit elektromagnetickou kompatibilitu. Takový to sprostý slovo. Takový to sprostý slovo, elektromagnetická kompatibilita. No, to je o tom, že jestliže v tom máš Linux, který je takový ten čip malej, a ten čip funguje na nějakých mezi ramkou a tím čipem jedeš na 1.6-1.8 V. No a těsně vedle ti vede ten drát, který tečí těch 16 A ve špičce 310 V. Tak to jaksi těch 1,5 V těsně vedle dost ovlivňuje občas. Když tomu připojíš něco takového ošklivého, jako třeba spínlý zdroje, jo, nebo nějaký trafo, nebo něco takového. Tak když to spínáš, tak to generuje nějaký elektromagnetický rušení a tohle rušení jednak nesmí vylejzat ven. To se samozřejmě říká před certifikace, a jednak musí to zařízení být odolný. Proto je zase dobrý mít tam víc procesorů, který jsou navzájem čím nezávislí. Víc procesorů, tím víc Adidas. Ne, tím víc bezpečný produkt na konci, ale tím víc problémů, jako jo. Protože jenom ten protokol mezi těma procesorama musíš neustále jako řešit, aby to bylo furt synchronizovaný. A jako seriózně, my máme veliký problémy s tím, aby prostě ty updaty řešily oba dva procesory, aby ten protokol zůstal kompatibilní. Jo, když se upgrade jenom jeden z nich. No, ale je třeba jako trochu problematický. Takže ta certifikace řeší nejenom to záření jako vně, ale ono i ví, že teda tam máte ten procesor a budou to měřit i mezi teda tím kablem. Oni neřeší tvůj návrh zařízení, to je o tom, jak ty si navrhnul zařízení. To je o tom, jestli ta certifikace nějakým způsobem, jestli vlastně ty nepoškozuješ normy. To znamená, ta věc musí být bezpečná, tak třeba by si ti nemělo stát, že na venkovovém obalu bude 230, jo. Mm-hmm. To je třeba jedna z věcí. Jasně, no. V druhé verzi máme třeba antény venkovový, takže třeba na těch akových anténách nebude 230, jo, nikde, nikdy. Pak to řeší samozřejmě nějaký, je tam nějaká přepěťovka, je tam, jo, jsou tam vlastně věci, teplotu. Třeba obrovský problém u zásuvek, člověče, nevěřil bys, jaká je regulace ohledně zásuvek. To je jako neuvěřitelně regulační věc. Tam je třeba věc, že dovnitř musíš 10 000krát zastrčit ten pin a vyndat ho a potom musíš tam nějakým způsobem jasně definovaný závaží, jestli se to pamatuju dobře, 0,4 kg, který tam musíš strčit takhle a musí tam zůstat vyset. Mm-hmm. Takže ten kontakt musí odpovídat tomu, aby toto vydržel. Jo. 10 000krát, to tam někdo jako... Je nějaký stroj, který to dělá. Viděl jsi mytiké? Tam otvíráš šuplík, zavíráš šuplík. Jo, spoustu takže zařízení by takhle potřebovalo trénovat, tak, nebo teda to, protože to rozbije po chvíli. No a ještě teda úplně neodpověděl na to, říkal, že certifikace je jednotná, ale ty země mají teda ještě něco navíc. Něco, jsou některé země, jako třeba Rusko, který má nějakou dojít svoji recertifikace. Ale to není Evropské unie, ale v rámské unie. Ne, v rámské Evropské unie by to mělo být všechno jako relativně sjednocené. Nejlepší teda je certifikace RedCE, která přišla, to je poslední výmysl roka půl zpátky, kdy nastal reálný problém v tom, že Evropská unie nám všem řekla, že zařízení, který už je vyrobený, teda můžeme doprodat, už jenom to, co je vyrobený, ale musíme splňovat jako novou normu a na ty nové produkty od nějakého data musíme jako recertifikovat tu normu dost jako jinak. Což v tom světě, kdy samozřejmě s tou normou to vypadalo tak, že ještě asi 2 měsíce předtím nikdo nevěděl, co se vlastně s tím normě bude měřit a bude se v ní dělat. Včetně těch výrobců, který ti to mají jako dodávat, tak to způsobilo svého času docela problém v těch dodávkách. Ve všem, no. Takže jako zase ta Evropská unie taky jako někdy to je. Tak to bylo s automa taky takovýhle problém. No. A tak jako certifikace obecně je věc, která má smysl a dá se s ní nějakým způsobem projít. A je to o tom, že tomu potřeba přistupovat s nějakým respektem k tomu stohu těch norem. Mm-hmm.
No. Ty jsi říkal teda, že vaši zákazníci jsou primárně fabriky, nebo je to i pro koncový uživatelé? Vyrábíme průmyslovou verzi zásuvek. Hmm. To znamená, že co to znamená průmyslová? Když se teda podíváme na tu jednoduchou zásuvku, kterou prodávají na té Alze, nebo nějakou, která má to IFTTT, tak ta na první pohled vlastně dělá to samý, protože má prostě relátko, má teoreticky nějaké měření, který má přesnost cca třeba 10 až 20%, ale prostě nějak to měří něco, má třeba jen jednu hodnotu, na kWh nic víc. A ty jsi říkal, že jste dělali nějaký testy, ne? Na ty zásuvky jsme dělali, s tou přesností. Nedávno nějaký testy na přesnost měření, protože vyrábíme novou verzi nebo nový model, který mu se snažíme dát maximální přesnost i třeba v rozsahu teplot. Jo. Hele, teplotní rozsah, to je také zajímavý téma. Teplotní rozsah, tyhle věci. Tak když věci do zásuvky není napsaná teplota nebo teplotní rozsah, tak to znamená, že je na 25 stupňů Celsia. Tak ve chvíli, kdy my tam napíšeme teplotní rozsah, tak to znamená, že v tom teplotním rozsahu musíme mít celý ten proud, že jo? Musíme mít všechno v tom teplotním rozsahu. A samozřejmě, když tím teče těmhle 16 ampér, to se ten drát docela zahřeje a narovná, teda musím říct. Takže my třeba máme speciální dráty, které mají víc vláken nebo drátů v tom svazku, protože tam je jako smotaný z několika svazků. Takže my třeba tenhle drát objednáváme takový, aby opravdu vydržel těch 65 stupňů Celsia. Ne, aby ten drát vydržel těch 65 stupňů Celsia, ten ho vydrží, to problém není. Problém je v tom, že při těch 65 stupních Celsia se to musí ohřát únosně, aby to udrželo tu teplotu tady. Že? Takže vlastně my máme problém s teplotou ne kvůli nějakému ohřevu vevnitř, ale kvůli tomu, že ty dva dráty to ohřívají tak moc, že to vlastně jde nad nějakou provozní teplotu. Mm-hmm. A takže třeba průmyslová věc se pozná tím, že má vyšší teploty, nebo že má vůbec definovaný teplotní rozsah, že to třeba funguje i od minus 20 stupňů Celsia do nějakých plus 60, 50, protože v průmyslovém rozvaděči v létě, když je venku 35, tak je tam 55. Mm-hmm. Celkem snadno. Jako Takže prostě průmyslový rozsahy jsou daný tímhle. No a pak je moje oblíbený téma, proč jsou dva procesory, protože to neudělá cvak-cvak. Protože když děláš upgrade firmwareu, tak strašně často ten procesor, když je to prostě relativně jednoduchý řešení, tak prostě to udělá cvak-cvak, jak se nesám ten procesor hlavní. No, tak nám to cvak-cvak neudělá, protože tam máme oddělený procesor, který přesně tohle jenom tohle lídá, nic jiného není. Mm-hmm. Jo? Takže nebo plus měření, plus nějaký dospínání nule. Takže to jsou třeba takové ty věci, které oddělují průmyslový produkt od home marketu, i když to na první pohled dělá to samý. No a pak samozřejmě ta věc, že to má ten protokol, který je známý. Jo? Často si lidi použijou nějakou věc, která je určená na tu Alexu nebo na něco podobného, má nějaký hacknutý protokol, nic proti tomu. Nicméně nám je velká otázka, jestli to koupíš ještě za půl roku, za rok a jestli to bude mít ještě furt ten samý protokol. A pokud prostě máš ten čas na to, že teda jdeš a do toho domu máš přístup a prostě jako řekneš, jo, to už je jiný zařízení, jiný driver, stáhnu ho, najdu ho, nainstaluju ho, dodám ho tam, tak je to dobrý. Ale ve chvíli ta firma, která dělá to audio, jo, a potřebuje na dálku třeba zapínat zesilovač, nebo potřebuje na dálku zapínat světlo někde. A ve chvíli tato průmyslová firma teda to chce, tak ona tohle potřebuje jako produkt katalogu, který si někde objedná 10 kusů a ještě chce pokud možno 10 německých, 5 francouzských, 10 švýcarských. A ona potřebuje, aby to prostě objednala, ten protokol byl stejný, komunikační, aby se tam přidalo, pokud možno nepotřeboval ten člověk mobilní aplikaci na to, aby tu věc připojil, protože ta mobilní aplikace zase za rok bude jí Google jí vyřadí, protože nesplňuje GDPR, že jo? Výborný téma, nám Google vyřadil takhle mobilní aplikaci, protože mobilní aplikace nesplňovala GDPR. No. Fakt? A tam nebyl žádný GDPR. Ne, a my jsme šahali třeba do telefonní seznamu kvůli nějakému ověření, protože v době, kdy to psal, na tím nikdo nemyslel, že jo. No. Uh-huh. A takže na chvíli jsme udělali na mobilní aplikaci, která by prošla skrz GDPR. Ale zpátky k tomu, takže prostě ten člověk, který potřebuje nějakou takovouhle věc a potřebuje zásuvku, aby volal na dálku zásuvku, tak prostě jako vlastně na tom trhu moc jako k dispozici toho není. Co on může použít, co bude jako fungovat protokolově stejně ještě za další rok, 2, 3, 5, 8. A bude k tomu mít nějaký certifikáty a bude to odpovídat nějakým způsobem normám a tomu, co on potřebuje. No a to je přesně ten důvod, na ten trh, kam my míříme. To znamená, pro tuhle zásuvku je naší cílovou skupinou firmy, které dělají něco takového poloprůmyslového, dělají nějaké stroje, potřebují nějaké měření a tak dále. A potřebují to dostat do svého ekosystému. No a on má uzavřený ekosystém, ve kterém má své zařízení. Tam je třeba taková věc, jako že ty potřebuješ v ideální verzi, totiž tuhle věc. K čemu to vlastně je? Typicky máš ten výstup na 230, máš v rozvaděči, nemáš normálně sadu relé a máš tam prostě výstup, máš to v rozvaděči hotovo 20. A jedna zásuvka tě stojí kolik? 8 euro, 10 euro, co tě stojí to relátko, ta patice a to vedení drátu. Na práci dalších 50, ale to sem teď detahujeme. No, a teď ty potřebuješ ten zesilovač nebo to světlo připojit externě.
a v ideálním světě bys potřeboval, aby to přibyl ten ajťák, který má ten barák na starost. Takže tohle vezmeš, to stáš do obálky, tomu pošleš, on to vydá, připojí to přes bezmobilní aplikace, normálně klasickým režimem APčko a tak dále, to připojí do místní Wi-Fi. Síť si vybere, ať nemusí vypisovat jméno sítě, ale jenom heslo musí vypsat. V té chvíli to je na síti. A teď ty potřebuješ, aby v tom systému, třeba v tom teku, který máš doma, si šel a zmáčknul si hledej nový zařízení. A ono to našlo. To znamená, že ty potřebuješ se zásuvku, která jako odpovídá na ty různý protokoly na vyhledávání zařízení na síti. Najdeš, on řekne, on ti dá vybrat, jo, tady jsem našel. Tak pomenuješ třeba i a řekneš, ano, to je on. A ta věc funguje. A funguje třeba, když tam umře APčko a někdo přijde a dá nový APčko a nechá jméno a heslo, jméno sítě a heslo, tak a dá jenom nový APčko, tak aby s tím ještě fungovalo na půl roku. Tak to člověku přijde, že samozřejmě. No hele, ono samozřejmě bude všechno, včetně toho, že měříš něco, co měříš. Ale samozřejmě tak těch $20, který prostě zaplatíš za to zařízení pro to IFTTT, nic takového nemá. To umí jednu jedinou věc, připojit se přes tu Wi-Fi do nějaké server, zeptat se, mám něco udělat? Nemám, dobře, čekám. No, a tím to končilo. Takže to je naše cílová skupina tady. Pro tohle zařízení je to trochu jinak, tady je to trošku složitější, protože my třeba v Čechách tohle zařízení prostě prodáváme docela dobře, no já nevím, jestli to můžu říct, na u zeleného mužička. Se zeleného armáda. Ne, mimozemštěna. Jo, tamhle ten zelený mužiček. Tady jsme televize, tady se může klidnit. To jsem teďko viděl, jak někdo udělal Alzáka a k němu přidělal rachejtli a taky mu přilepil pusu. Jsem dělal teď konkurence, byla všechny zelený ručičky, že to vidíš v reklamách. Že najednou začaly být zelený úplně všechny reklamy, to je docela dobrý, ale to je jedno. Tak my třeba tam jako to prodáváme, protože to prodáváme ajťákům ve firmě, který potřebují něco. A teď dnešní můj telefonát s takovýmhle zákazníkem říká, dobrý den, já potřebuji restartovat server jednou za čas a jestli se do toho teda můžu přes web připojit a přes web někam zadat jméno a heslo a udělat cvak cvak. Já říkám, jo, to můžete. On je hrozně spokojený, říká, dobrý. A já mu říkám, a víte, že ještě jsem mu řekl, že tam můžeme jít do PS. Říkám, jo, já to nepotřebuji, dobrý. A pak mu říkám, no a víte, že tam nemusíte se připojovat, abyste mačkal to tlačítko restart, že to umí samo. Aha, jak to? No my máme vevnitř watchdog. To znamená, ta věc umí pingat někam, a když dostane odpověď na ping, tak řeknu, jo, dobrý, všechno funguje. A když nedostane odpověď na ping, tak resetuje výstup a něco restartne. No. To já jsem kdysi viděl, když jsem měl ještě jako kdysi dávno servery, tak jsem viděl, že někdo měl také dva servery stanout proti sobě a měl CD mechaniky takhle udělaný, že když ta jedna vyjela, tak rebootla ten druhý. A takhle dělal zdálý reboot, že se prostě připojil na ten druhý server a vyjel mechanikou a tím ho vyresetoval. To je dobrý. Když to není potřeba, teď už se to dá udělat takhle. Okay. A dá se to dělat tím, že to vlastně dělá samo. No a když potřebuješ něco hodně sofistikovaného, jo, to znamená, že jenom ping ti nestačí, ale třeba typický problém u IP kamer. IP kamery kdysi dělali to, že oni jako běželi, oni ti na ping odpovídali, ale umřel ten kodek. To znamená, v obraz ti ukázal jenom poslední obrázek, zamrzlej třeba nebo ani žádnej, ale prostě IP kamera na ping odpovídala. No, takže tam se to dělalo tak, že se třeba vyhledávalo v tom streamu něco, nebo se hledal nějaký statusový XML file, jestli hodnota posledního času není delší než nějaký uptime nebo něco podobného. A na to je potřeba ta Lua, aby se to tam dělalo. A právě v té Lue, teď si představ tu krásu, hele, my třeba máme čidlo teploty venku, který má XML-ko, to XML-ko normálně dětem stáhne, to XML-ko rozparsuje, a řekneme jasně, parametr ID 17351, dobrý, řekneme hodnota teploty je 26,0, dobrý, rozparsujeme to, řekneme 26,20, víc než 26, dobrý, zapni přidavnou klimatizaci. Jo? A máš zásuvku, akorát tam musíš mít úplně blbou klimatizaci. Jo? Nejhorší je klimatizace, který musí zmáčknout čudlík. To je nejhorší. Já měl USB hub a ten, aby začal fungovat, tak jsem musel zmáčknout čudlíčko, protože vždycky mi vypli to, tak mi nefungovala klávesnice. No, tak to je přesně, to jsou ty chytrý věci. Já myslím, že to je takový dotázek, na čem běží ten Linux tam? To je jako síla a la Raspberry Pi? Nebo je to něco, ne, je tam procesor, který se používá standardně v routerech. To je ARM nějaký? Jo, člověče, myslím, že jo. Ale tohle v téhle chvíli sám nevím. A hlavně, víš co? Vzhledem k tomu, jak ta hackerská komunita je jako docela jako silná, jo, tak my už přemýšlíme o tom, že bychom udělali nějakou verzi SoftwareVRT. Ale úplně jako jsme se k tomu ještě nerozhodli. Takže zatím, hele, kdo to chce vědět, ať to rozšroubuje zásuvky. Přemýšlíme o tom, že bychom dovnitřili VPNku. Ten Linux VPN klienta. VPNku. Jo, protože ve chvíli, kdy ty server máš někde,
A teď nedej bože, se třeba nemůžeš připojit, jakože to třeba nastane s někdo jiný, než že se nepřipojíš do té lanky, třeba nedej bože. Mm-hmm. Jo? Nebo je to nějaký subsegment sítě něčeho, jo? Nějaké, něco takového. Takže prostě ne vždy je to úplně na té síti, kterou ty máš jako namapovanou, tam nepotřebuješ. A v té chvíli samozřejmě to vyřešíš nějakým VLANem, když tam je nějaký router, nebo VPNkou. No a naše představa je, že bychom chtěli, aby zásuvka se tě uměla připojit v rámci VPNky, takže prostě ty se připojíš vlastně tím, ať už tím mobilem, nebo tím notebookem se připojíš na dálku do svých pracovních sítě a v té chvíli máš dispozici. Mm-hmm. To je představa, co bychom chtěli udělat. Takže to je jedna z věcí, kterou bych tady rád vypustil jako testovací balonek. Takže v zásadě říkám, kdo chce z VPNku do zásuvek, ať se přihlásí. Počkej, až budeš restartovat nějaký server na dálku, ale ještě si rád vzpomeneš. Já mám už jenom virtualizaci, až nemám fyzický server, no. Protože se mi potom vůbec nestejská. To, hele, ale to jde někdy a někde, ne všude. Teď třeba máme super zákazníka, který těm těží bitcoiny, hlídá tím spotřebu bitcoinu a říká, že mu naprosto stačí, když to jednou za den pošle, kolik mu to sežralo kWh, na který zásuvce mailem. Takže mu jednou za den posíláme mail, nebo on se teda napsal ten skript v té Lua, který mu jednou za den posílá ten skript, který říká, hele, sežrali jsme tolik a tolik peněz na téhle zásuvce. Aby to chtěl za včasu vypnout, kdyby ta cena by tak dovolila, že už by se mu to nevyplatilo. Ještě s těma jako zdárnýma rebootama, to se stalo kamarádovi, on si chtěl resetovat počítač, protože udělal nějaký aktualizace a napsal reboot, ne power off. A pak si teprv uvědomil, že to napsal nějakým terminálu na nějaký server, který byl 100 km daleko, že power off, enter. Sedl auta a jel. Tak na to můžeš mít zásuvky, které ti tohle udělají. Mimochodem, jedna z věcí, kterou řešíme, je, že máme třeba jednoho zákazníka, který vyrábí kiosky. A normálně má jako tiskárnu, kde dává nějaký lístky, má tam nějaký Windowsový touchscreen, který tam jede nějaký počítač, který jako mu ukazuje co a jak. No a on potřebuje samozřejmě, tu aplikace se občas hryže. A on řeší to, že z toho programem, který běží v tom touchscreenu, tak on tím vlastně po lokální síti nějakým protokolem typu nějakým telnetem nebo XMLkem říká vypni zásuvku pro tiskárnu, resetni tiskárnu, vypni světýlko, jako protože tam je nějaký infotainment okolo, tak vypni to světýlko a vypni ten infotainment okolo. To si jako manažuje z toho PCčka pro lokální síti. Ale jedna ta zásuvka je připojená přes MQTT do AWSka, do cloudu, takže ty máš vlastně z toho AWSka dvě cesty, jak se tam dostat do toho kiosku. První, který komunikuje s tím touchovým displejem, který se s tím povídá, jak se změní ty data, tak dále, jak má. No a když by si to nefungovalo, tak prostě pak je tam ta druhý spojení, který jde přímo do té zásuvky a říkáš, prosím tě, resetni to PCčko. Jo? Takže to je druhý takový způsob, jak to udělat jako zálohu. Aby jsi mohl udělat na dálku, je to power on. Tak jo. Kafe jsme dopili. 40 minut výborného rozhovoru máme za sebou. Možná poslední ještě věc, co bys chtěl zkázat divákům, nebo nějaký call to action. Já bych tímto rád vyhlásil soutěž o největší kravinu v Lue, která se dá napsat do zásuvky. Soutěž bude do konce 6. měsíce, protože už máme... 2019. Bude to soutěž o zásuvku, takže ten, kdo napíše sebevětší kravinu, tak dostane zásuvku. Ne, ten napíše největší kravinu. Tak dostane zásuvku. Já myslím, že nemusíme si udržet jenom u jedné ceny. Já myslím, že vyhlásíme třeba 3 nebo něco takového. Takže 3 největší kraviny dostanou určitě zásuvku, nejvyšší modely s měřením spotřeby. A pak dáme k nám na web do novinek na Netio.eu, dáme nějaký drobný detaily, nebo Netio.products.com, dáme nějaký drobný detaily k soutěži a tak dále. Spoustu věcí můžete vyzkoušet na našem online demo, protože máme online demo, který se dá připojit, tam se dá ty věci testovat a třeba i různý ty protokoly a tak dál. Tak, ještě něco chceme říct k vyhlášení soutěže? Ne. Tak jo, tak se těším na nejlepší kravinu. Já bych potřeboval, aby mi to zabíralo výběh pro slepice. A stačí, když ti jako se jenom zablokuješ zámkem, jakože ho zamkneš. Zamkneš, nebo potřebuješ, aby to mechanicky zavřelo? Potřeba, aby to zavřelo mechanicky slepice. A ráno se otevřelo. Tam je větší problém to mechanické zavírání, bohužel. No, což je docela jako pro nás ajťáky, jako víš co, to musíš vzít šablonu, vrtačku a navrtat to správně. No, já si koupím hotové. Jo, a jakou budeš mít povolenou ztrátu slepic, když to nestihne některá? oni chodí spát, právě myslíš, až když už jako je šero, oni to zavřou. Já mám doma slepice, dneska aktuálně jedno vajíčko vychází asi na 150 Kč.
Když se to počty nákladama, ale to už musíme končit. Dneska se zajímavá, ale slepicem abych to zakončil. Takže slepice jsou výborný závěr. Honzo, děkujeme za rozhovor. Díky. Není vůbec zaškuci. Ať se vám daří. Díky moc, mějte se týma. Ahoj. Ahoj. Tester testuje. My tady celou dobu řešíme, jak testovat, a my tady mají tester. Řešíme, kde se na developer. Nešahnu. A je po testu, viď?